Děkuji. Pěkné odpoledne přeji. Navážu na myšlenku pana profesora Pavlíčka, že ústava má být rigidní. Smyslem ústavních zákonů je dát pevná omezení politikům a ta omezení mají být tak pevná, aby je nešlo nějak snadno změnit. Z toho důvodu já, protože jsem zažil psaní ústavy, sám jsem asi 4 návrhy, kdy si napsal, já jsem velmi skeptický k tomu, abychom dnes přepisovali ústavu. My na to nemáme kapacitu. To jsme před 20 lety měli daleko více ústavních odborníků, dokonce jsme s psaním ústavy začínali ještě v kotelnách, někde přišla taková instrukce, někde tuším od HOSu, začneme se připravovat, jako tak jsme hlavně schválili materiály. Prostě my jsme věřili na tohle připravili lépe než dneska. Ve Švýcarsku, když se píše nová ústava, tak zvolí vedle parlamentu samostatné ústavodárné shromáždění, jako by druhý parlament. Ten nemá na práci nic jiného, než napsat druhou ústavu. Tam sedí několik set profesorů ústavního práva, to my tady nemáme v celé republice, a předkládají velmi dobře promyšlené návrhy. Mimochodem, já jsem ve Švýcarsku studoval ústavní právo, ve Švýcarsku říkali, že ústavní právo je uzavřená disciplína, to už nejde vymyslet nic nového. Takže pokud nám Evropská unie tvrdí, že vymýšlí nějaké nové pojetí státu, sui generis, že to je nějaká novinka, tak se to ve Švýcarsku smíří, že tam nejde už vymyslet. Už prostě nejde vymyslet nic nového. Do stavebnice, každý článek ústavního práva, máte k němu samostatnou knihu, máte popsáno, jak se to dělá, jak to má fungovat, a už nic nového nevymyslíte. Já sám mám docela úctu k tomu, když něco 20 let třeba se nedokonal, ale jak takže fungovalo, tak mám velkou úctu k tomu, že opravdu skoro se kloním k tomu, co se říkalo za komunismu, že každá změna je k horšímu. Pokusím se to i možná dokumentovat na některých změnách, které proběhly, ale chtěl bych říct, že chceme napsat novou ústavu, tak my si musíme napřed, nejenom svobodní, ale celý stát, všichni v této republice, vyjasnit filozofii, z čeho ta ústava má vycházet. Ústavní právo je opravdu stavebnice, ale je potřeba mít tu filozofii, ze které se to odvíjí, proč to takhle děláme. Bez té filozofie nejde napsat ústavu. Respektive může napsat ústavu, ale nebude fungovat. Proto si myslím, že příspěvek třeba kolegy Kohouta je velmi dobrý příspěvek do diskuze, který má vyprovokovat diskuzi na akademické rovině. Ale v politické rovině si myslím, že vyzývat k revoluci smeteme stávající systém a nastavíme nový. S jistotou, když se uděláme do historie, můžeme říct, že ten nový bude horší než ten dosavadní. První příklad, samorozpuštění sněmovny. Populistický na zásah ústavního práva, nedomyšlený. Všimli jste se to zhlédnu, že kdyby náhodou bylo zpochybněna volba prezidenta, mezi tím vyprší mandát předchozímu prezidentovi, mezi tím se stane neusnášení schopný ústavní soud, aby projednával stížnosti na volbu prezidenta, mezi tím hrozilo, že padne vláda a samorozpustí se parlament a dostaneme se do ústavní krize, za kterou už není východisko, ta ústava s tím dnešní fázi nepočítá. Ta předchozí ústava bez té možnosti samorozpuštění, právě proto tam neměla možnost samorozpuštění, aby taková díra nevznikla. Současná vládní koalice se domnívá, že je těsně chytrá, tak tam tu díru do ústavy udělala. Naštěstí jsme se do ní nedostali, ale ta hrozba tam je. Podobná díra s přímou volbou prezidenta, nedomyšlený systém, velmi populistický, a pak se nakonec ukázalo, že vlastně nikdo o tom moc nestál, že to vlastně nepřineslo příliš dobré výsledky, a to, že současný prezident už dal najevo, že vlastně si stahuje veškeré kompetence v zahraniční politice do prezidentské kanceláře, to je jenom potvrzení toho, co se dalo čekat, že to tak dopadne. Další boj vznikne o kompetence v obraně, protože prezident je nejvyšší velitel ozbrojených sil a je podivné, že vlastně ho nenechají velet, když je nejvyšším velitelem. Další populistický návrh v kategorii těch, že každá změna je k horšímu, omezení poslanecké imunity. Vzpomínáte si na nějaký konkrétní příklad, že byla imunita zneužitá za poslední 20 let? Já jsem totiž přesvědčený, že jestli, tak to byla velmi sporná záležitost, ale ono k tomu ani jednou nedošlo.
Ve skutečnosti to je čirý populismus, že prostě politikové se snažili vyvolat takové emoce, jako že ta sněmovna něco musí dělat. Ale zatím ve všech případech, když opravdu bylo vážné podezření, tak ta sněmovna dosáhla vždycky toho politika z podle imunity a bylo to soudně projednáváno. V případě Čunek problém nebyl v tom, že by senát mohl zbavit imunity, problém byl, že státní zastupitelství to zastavilo. A tady vidíte, že ty politické strany, zejména ty vládní, mají obrovskou moc manipulovat tím státním aparátem, ne vůči opozici, tam může být klidná, opozice je nezajímavá, vůči svým vlastním politikům, svým vlastním členům. Vzpomeňte si, jak poslanec Morava nakupoval kompromitující informace o poslankyni Zubové, její dceři a tak dále. Prostě a proto potřebují imunitu, aby na ně ten předseda strany už nemohl. A tím, že jsme to zrušili, tak jsme posílili roli politických stran, ačkoliv už dnes ty politické strany u nás jsou zbytnělé, špatně fungující, ten ústavní systém má příliš velkou roli politických stran a my jsme to tím ještě posílili. Místo, aby ten poslanec byl nezávislý na politické straně, tak dneska je prostě hříčkou v rukách justice, celní správy a podobně. Další příklad, připravuje se novelizace ústavy, že NKÚ bude projednávat, bude kontrolovat rozpočty obcí. Já nevím, kde ta současná vláda studovala ústavní právo, ale NKÚ je specializovaný odbor poslanecké sněmovny, který má kontrolovat vládu. Tak trošku mě připadá zvláštní, že by měl kontrolovat obce, a dokonce máme chartu místní samosprávy, která říká, že parlament nesmí žádným způsobem zasahovat do samosprávy. A tohle je zjevné porušení té charty místní samosprávy, že parlament svým specializovaným orgánem NKÚ, to je zákonodárná moc, chce zasahovat do hospodaření samosprávy. Já neříkám, že není problém hospodaření samosprávy, ale řešit to tím, že dáme zmocnění téměř totalitní, aby nějaký orgán začal v té samosprávě do toho zasahovat. Mně přijde, že to je velmi nesystémové, že to je nepochopení ústavy. V současné době vláda předkládá další novelizaci ústavy, takzvané konstruktivní veto, to znamená, aby sněmovna mohla odvolat vládu, tak musí navolit jiného premiéra. Nečasová vláda spoléhá na to, že opozice se nedohodne na žádného premiéra, tím pádem nebude možné vládu odvolat. A přímo ze zákona, ten ústavní zákon říká, že po vyjádření konstruktivní nedůvěry, když to neprojedná vláda tam zůstane, tak další 6 měsíců se nesmí vládě vyjadřovat nedůvěra. To znamená, vláda má prázdniny, může dělat úplně cokoliv a nejde jich odvolat. To snad v dějinách parlamentarismu ještě nikoho nenapadlo. Nechat vládu s jistotou, že nebude odvolána. Že může dělat úplně cokoliv a že nemůže být odvolána. Říkám to proto, že namísto toho, abychom ústavu vylepšovali, tak ji zhoršujeme. Až do posud všechny ty změny na zhoršení s výjimkou dvou, jedna z nich byla VUSC, já si myslím, že to byl špatný návrh, že to byla vůbec špatná myšlenka toho krajského zřízení, špatně provedená, ale to byla změna, která se ústavě předvídala, měla přijít. Druhá změna bylo zřízení senátu, senát přišel, ještě tam byla jedna změna, to byla obrana, tý se dostaneme ještě. Otázka rovnoprávnosti senátu, která tady padla už dneska. Co je smyslem senátu? Smyslem senátu je přibrzdit legislativní proces tak, aby trval při nejlépe 12 měsíců. Parlament má přece přesilovku proti vládě, protože může dělat zákon, vláda nemůže udělat žádný zákon bez parlamentu. A kdyby parlament se chopil moci a nastavil parlamentní diktaturu, tak může zákonem a vládu, kdyby byl schopen parlament schovat zákony každý týden, což se někdy dokonce u nás děje, tak máme parlamentní diktaturu, ta vláda prostě není schopná vládnout v takovém prostředí. Smyslem dvoukomorového systému je, aby ten legislativní proces trval co nejdéle. My přece potřebujeme stabilní zákon, my nepotřebujeme měnit zákon. Jestli někdo říká, že chce zrušit senát, aby to bylo efektivnější, tak nepochopil ústavu. Nepochopil, že smyslem jednacího řádu a dvoukomorového systému je brzdit to, aby to trvalo co nejdéle. Co je zájem voličů? Zájem voličů, aby se zákony neměnily, pokud možno. Poslanci mají dát všechno pro to, aby vlády zabránili ve změnách zákonů, aby prošli jenom to, co opravdu už je nezbytně nutné. Ono to tak nefunguje. Rovnoprávnost komor. Jenom vzpomínka, když jsme psali kdysi dávno ústavu, tak tehdy ten senát neexistoval, nikdo se nemohl představit, tak on byl takový trošku bezbarvný. Ale ve skutečnosti se debatovalo o tom, že ty kompetence
že v žádném případě nesmí být rovnoprávné. Když bylo rovnoprávné, tak je zbytečné, aby existovaly dvě komory. To už tady zaznělo, to je pravda. Ale v americkém senátu senát má na starosti mezinárodní smlouvy, zahraniční politiku a obranu země, zatímco kongres řeší veškerou tu domácí politiku. A to je zatraceně velký důvod mít specializovaný orgán, protože každý se zabývá úplně něčím jiným. A v tom je ten smysl, že se na každý zákon dívá senát z hlediska mezinárodních vztahů a bezpečnosti států a kongres se na to dívá z hlediska zájmu těch občanů každé dva roky volby, to znamená aktuální zájem voličů, co by si přáli, jak ten zákon má vypadat. Tak já jenom si tak jako říkám, ten senát není špatně, ten senát má svůj smysl a rovnoprávný senát určitě potřebujeme debatovat o tom, jaké kompetence může mít. Jsou ústavní systémy, kde například senát řeší veřejnoprávní otázky, zatímco sněmovna řeší soukromoprávní otázky. To rozdělení kompetencí, o tom se dá bavit, ale je důležité, aby neměly stejné kompetence, aby nebyly rovnoprávné. Až se bude za pár let schvalovat zákon o protiprávnosti Nečasova režimu, tak tam určitě bude věta v preambuli, že Nečasův režim měnil ústavu tak, že zpochybnil vlastně ústavní mantinely našeho politického systému. Ten zákon o protiprávnosti Nečasova režimu bude založený na tom, že vláda předložila zákon o vyvlastňování za netržní ceny, což je to tež, co se dělo v 50. letech, a my jsme pak dělali restituční zákony, které říkali, že když někdo byl přinucen prodat státu za netržní cenu svoji nemovitost, takže mu odškodníme za to, že vlastně to bylo protiprávní jednání. To znamená, bezesporu během pár let někdo to dá k ústavnímu soudu a bude se dělat restituční zákon na politiku Nečasovy vlády. Proč nám nefunguje parlamentní demokracie, ale nejen u nás, ona nefunguje i ve světě, i v Americe, i v celém světě se jakoby zatrhává. Já mám proto jedno vysvětlení, všichni jsme zahlceni informacemi pravděpodobně díky internetu. V té sněmovně se sjede 200 poslanců a pokud vůbec se připravují na jednání, tak se každý z nich podívá na internet k tomu problému, co tam najde, ale každý dá do Google trošku jiné zadání. A tím pádem si přečte jiný segment informací, ale všichni mají představu, že už tomu rozumí. A pak ale nemohou uzavřít kompromis, nemohou najít společný jmenovatel, protože každý má úplně jiné informace. A nejde z toho udělat to, co fungovalo v době antického Řecka, kde se sešli na náměstí a diskutovali tak dlouho, až se probrali všechny argumenty a pak se řekla, a teďka ty argumenty zvážíme a budeme hlasovat do výsledku. To prostě přestalo fungovat v době internetu. Před 20 lety to fungovalo, dneska to už nefunguje. Aby to začalo fungovat, my potřebujeme, a do té informační záplavy si představte, že vy jako volič napíšete svému zákonodárci, aby tam někde nějaký váš zájem reprezentoval, a on se chytí za a řekne, tak kromě těch všech informací, které na mě dolehá, ještě tamhle ten volič mě píše. Takže máme jiné odpovědi. To byl důvod, proč jsme chtěli zavádět lidové veto, aby si znova zákonodárce uvědomil, že on tam zastupuje své voliče. Když to nebude dělat, tak za to existuje sankce, existuje možnost, že se na to přijde. V demokracii přece by se nemělo stát, že by parlament odhlasoval zákon, se kterým nějaká významná většina občanů nesouhlasí. Může se stát, že to je na hranici, dobře, ale nemělo by se stát, že tady u nás bude dávno schválen zákon, který má podporu asi 10% obyvatelstva a 90% je zřetelně proti a přesto ten zákon platí. To je přesně případ, kde my říkáme, na tyhle situace má existovat lidové veto, které to zastaví a ten zákon prostě zablokuje a parlament musí vědět, že existuje taková stopka, která mu to zastaví. Je to úplně jiné, je to švýcarské pojetí referenda, kdybyste někde chtěli, tak přijdu vám o tom popovídat o švýcarské přímé demokracii. Jestli se chceme zabývat, kde máme chyby v ústavě, tak já jednu chci zmínit. My máme v ústavě větu, která tam se dostala už z první republiky, to je skutečně inspirováno ústavou z roku 1920, a je tam řečeno, že vláda rozhoduje ve sboru. Já jsem nenašel v žádném jiném státě na světě, jsem nenašel, že by existovala taková věta v ústavním systému. Prakticky to znamená, že vláda může přehlasovat premiéra. A děje se. A zatímco každý ministr má rozpočet 5 miliard a několik set úředníků,
tak premiér má 20 lidí kolem sebe v úřadu vlády a rozpočet má ve srovnání s ministry směšný. To znamená, náš politický systém je založený na tom, že máme 18 premiérů a každý si dělá úplně co chce. A premiér chudák se snaží to koordinovat, nese za to odpovědnost, ale nemá žádný nástroj, jak některému ministrovi přikázat, co má dělat. Slováci podle mě to tam sice mají také, ale mají taxativně vymezeno a říkají pouze v těchto věcech, a teď tam mají seznam věcí, rozhoduje vláda ve sboru a i tak rozhoduje premiér. V německé ústavě je, že kancléř určuje politiku a v rámci mantinelu, které určí kancléř, jsou ministři povinni tu politiku vykonávat. A dojde-li ke sporu mezi kancléřem a ministrem, tak se o tom jedná ve vládě a vláda rozhodne, co s tím. Ale ve všech rozumných státech na světě je to tak, že ta hlava exekutivy má právo přikázat ministrovi, co se bude dělat. Směšný premiér Nečas v současné době, který bojuje proti eskartáci, který nesouhlasí a nemá pravomoc ty eskarty zastavit. Mně přijde, že je prostě komická ukázka toho, jak funguje česká politika. Tak jestli bych někde viděl chybu v ústavě, je to chyba daná tím, že to byla tradice a dneska určitě víme, že to je chybná věta. Je to neštěstí pro ty malé koaliční strany, protože ten premiér prostě si rozhodne, jak to má být, ale já si myslím, že potřebujeme vládu, kde jedna osoba rozhoduje o politice a nese odpovědnost za to, že ta politika zapadá do sebe. Druhá věc, která mě přijde, že by se možná mohla vyjasnit, je otázka prezidenta a jeho vedení ozbrojeným silám. Protože na to se nás neustále ptají, když by byla válka, tak my tam máme připravený bunkr a tam za Českou republiku bude sedět jedna osoba, která je velitelem těch vašich ozbrojených sil. My podle ústavy je tam zase prezident, protože je nejvyšším velitelem, ale podle ústavy jeho rozhodnutí neplatí, dokud tenhle kontrasignál premiér. A dokud se ty dva nedohodnou, tak prohrajeme každou válku. Skoro si doufám tvrdit, že s touto ústavou vůbec nemá cenu mít armádu, protože my nemůžeme nikdy nic vyhrát, protože oni se nikdy nerozhodnou. Premiér řekne, přesuneme tankové jednotky do jižních Čech a prezident řekne, ne, už to je do Brna. Prostě musíme prohrát, každý válečný konflikt musíme prohrát, prostě to nemůže být normální. Tak, ano, už počím. Tak to si myslím, že by stálo za opravdu. A úplně poslední poznámečka, my máme velmi špatně konstituovaný systém soudní moci a já tady ještě se o tom asi bude diskutovat. Mám velké pochybnosti o tom, jak vlastně byl založen. My jsme už začali hovořit o tom, že bychom dávali přednost poročním soudům. Naši soudci se dostali do situace, že s odvoláním na přirozenou právní teorii říkají, my jsme ti vyvolení, kteří znají to přirozené právo a rozumí naprosto cynicky. Přitom by mělo platit, že ta spravedlnost se odrazuje opět od voličů. Ústava to říká, oni to nerespektují. A já se domnívám, že prostě udělali věci, kdy jsme měli velmi vlivové spravedlnosti. Otázka přirozenoprávního pojetí mně přijde, že je také velmi sporná, že fungovala v době, kdy Evropa a Amerika byla založena na křesťanské filozofii, na stejné etice, kterou my známe všichni, a ono to přestalo platit a prostě mně přijde, že to je neudržitelná. To je na velkou debatu, asi na samozřejmě.